Dej to na bedňáka, nesnažíš prostě. Takže žabás. A už to natáčím na YouTube. Tak to bude napsáno živě. Jo. Jo, ne na tady to. Jo. Jo, živě. Jo, tady. Ty na tady se ten. Víš, že to, do 30, tam to na kontrolu, na české? Mám to. Protože já nemůžu. A ty můžeš. A víš proč? Protože to je... Jo, já jsem si tam vzal mikro. Do baťohu. No jo, aby byl v top 10. Napsal jsem něco. Já to moc nevidím, počkej, jo. Pardon. Ty je to budeš hlídat? On řekl, že ho jsme se hlídali a tak, proto. Já. Dobře, že Ale- dobře. Ale já chci ven. Dobře, hej. Jo, dobře, jo. Kdybyste to viděli živě, tak bych jsem prohrál. Prohrál. Kdo prohrál? Neprohrál. Ale můžete, že prohrál. Ty jsi to prohrál. Neprohrál, hej. To je jasný, že ne. To bych v top 10. Ty máš 6 000 teprve. 7. Peťuka byla na 5. místě. Hodněkrát. Já jsem tak jakože, já jsem byl na prvním. Já jsem v životě nebyla v tabulce. Já jsem byl taky na prvním. Taky se s tím A kolik jsi to řekl? 23 000. Já 40. No fakt, že účast 40 A co si na to chodil hledala? 990. Ale já velký, jo. Jsem na top 10. Jsem na top 10. Sakra. Koukej si tady o 2. A počkej. Kluci, dneska udělám na svém mobilu nový rekord. Pojď sem. Koukej, 40 990. Já vím. Hej, Milan, pojď sem. Alchaz menš. 40 000, tady má YouTube, ne? Tady vidíš dole 40 990. Tak se budeš muset být. Mela, teda Pepo, chceš to udělat? To natáčení? To není fér. No, že bys taky mohl natáčet jako já. Živě. Já to jenom napíšu ty. A lidi, už je to 4 minuty, takže dobrý a čau.